get some tequila. Takže vlastně lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další videjko z aktulek. Ano, dneska je středa, je teprve, je celkem brzo, ty aktulky byly vedený dost brzo za mě. Každopádně já už jsem jakoby byla vzhůru, ale nevšimla jsem si, že by ty aktulky byly, takže je to trošičku pozdější, než by to mohlo být, za to se omlouvám. A máme přidaný nový plemeno, který neumím vyslovit, takže absolutně jako to plemeno jsem nikdy neslyšela, takže... Takže asi se o to ani nebudu pokoušet to vyslovit, takže mě za to neukomenujte, ale prostě ne, nebudu to zkoušet, protože tam možná je tam nějaká přeslička, nějaká prostě, že se to tam má nějak, já nevím, podle mě, já to nebudu zkoušet číst, ok? A to by měl být hon, a jo. A mě ty koně strašně připomínají Hanovery, já si nemůžu pomoct, je to takovej Hanover, ale je to roztomilý, tohle se mi líbí teda. Nevím, já možná nad tím názvem hledám něco složitýho, ale napište mi to do komentářů, radši jak se to čte. Opakuju, nejsem koňák a nějak o koně jsem se nikdy pořádně nezajímala. Kromě jakoby Saska, takže mě nesmíte mě jakože zabít, víš jak. A pak je tady ten čiďuj. Oh, on má modrý očka! Oh, můj bože! Potřebujeme šedivýho koně, guys. Omlouvám se, Discord, that's me. A já se omlouvám. Já absolutně nevím, jak se sem dostala, jo, ale v tuhle chvíli jako natáčím na EE2. A zapomněla jsem se přehodit, každopádně budu zase na EE1. Společně s klubem, pač se přesouváme, takže kdybyste se ptali, tak proto. A jo. Pojďme si slíst naší Raven. Ne, ne. Vidíte, ale ten Hanover prostě tomu je strašně podobný. To je spíš jak vylepšený grafický Hanover, asi nemůžu pomoct. To je, kdyby litovali prostě toho, já se omlouvám, jsem vstávala jsem, tak mi trošku přeskakuje hlas, to je takový to. On jak má to, je to hezký, ale na mě je možná až moc světlé, jakože nevím, no. Každopádně k tomuhle koni by se rozhodně hodilo tohleto tričko, co mám na sobě, protože ta kravatka, tak ta ladí naprosto s těma jeho očima a potom ta vestička tak doplňuje naprosto, ale naprosto tu jeho srst, takže... Wow, takže určitě, kdybych ho měla, tak bych na něj nosila outfit s tímhletím tričkem, který, tejto tričko fakt úplně žeru, to je skvělý. Vidíte? Taky to má tmavší, jako já na ty vestice, vypadá to dost drsně. Že by šla do grošáka? Či já nevím, jako on je roztomilý, ale nevím, no, každopádně, když se kouknete na tohle, tak je to prostě, mě to přijde podobný. Si nemůžu pomoct. Tady ten kon taky není špatný, já vím, že je nový plameno, ale tenhle ten je taky jako hezký, se mi líbil. Ale nevím. Je, ahoj, zdravím. Já vám zamávám. Čekat. Oh, hello, dear. Zdravím vás do videa. Já mám vypnutý zase jména, evidentně. Jo, takhle. Vera, Kalista a Anton. Anton. Ty jo. A pak je ještě jeden ve Furpintě. Každopádně tady můžete vidět abiletky. Já si myslím, že... Já nevím, jestli ten kuň to má každý stejný, ale to si nejsem jistá, koukneme se. Ne, nemá, ale nevím, no. Jakoby já na ty staty moc nekoukám, ale tady ten hnědý je taky hezký, ale mně přijde hrozně takový všichni světlý. Takový od ostatních koní, třeba ten Hanover, jak stojí vedle, tak jsou si neskutečně jakoby podobný, jo. Akorát on je tmavší a tady ten je světlejší, to je prostě... Já Hanovera nemám, takže nemůžu dát porovnání, teda myslím, že nemám Hanovera, ale neměla bych mít, že jsem ho chtěla jenom si koupit toho Hanovera. Tady to dečku mám taky s tím ohníkem, pěkné. Tak, nevím, jestli má nějaký speciální krok, ale myslím si, že ne. A pojďme teda ještě do Fort Pinty. Tady, tak. To je tohle, jasný. 750 Star Coins, není potřeba žádná reputace. Je to od levelu 9. Jo, tenhle ten bude ještě v tom. A ten to v těch oblacích, já ne, jak se tomu nadává, tak to ještě bude pokračovat do 12. září. Yep. A Horse Market je v Golden Hills, jasné. Tak a tady ho máme, krasavče. Krasavča. Oh, počkej, jaký má oči. Oh my god, ten se mi asi líbí. Ukaž, jaký má očka. Očka. Ježíš, jak vykulil ty oči úplně. Počkej,
Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, nebyl mě Raven zase, jo, nežádl, prosím tě, jo, tak jsi krásná. Ale pojďme se podívat na ten exemplář. Jo, už jsem si říkala, že na ty fotce právě ne. Co to je za oči? To jsou taky takový modrofialový, ne? Takový... Oh my gosh, that's look amazing. I like it. I like it loud. Oh my gosh. Mně se asi líbí, jak je takovej... Jste zajímavý, když na to dáte srdečku a to, tak by měl ještě vidět kus těch flíčků. I tady. A není to prostě obyčejný bílej koník, ale je to prostě takhle... To se mi líbí. Tohle je hodně hustý. Přemýšlím, jestli do nějakého nepůjdu, ale to si ještě promyslím. Takže... No, promyslím si to ještě. Ale nicméně jsou jako hezký. Jediný co, že jsou prostě jakoby hodně podobný těm Hanoverům. Jenom jestli to tak i v realitě říkám. O koně se úplně nezajímám, takže... Vám to nemůžu říct. Každopádně... Jo. To je pohled člověka, který na to kouká poprý, nezajímá se o koně. Takže berte to s nadhledem a takhle, jak o tom mluvím prostě. Ahoj. Čekej, pozdravíme, to je... Pozdravíme Jatku. Zatím. A já jsem přečetla jenom to auto. Je, ona mi nabízí klub, ale... Oh my god, to je o tobě strašně milý, ale... Já nemůžu, já jsem domluvená s Karol, takže tě tam nechci tam úplně jít, aby si neměla radost a pak odejít, takže se omlouvám, každopádně klub už mám zamluvený a Karol ho už fakt smazala. Já vám nebudu vysvětlovat, proč je smazaný a tak dále a co se bude dít v tom klubu, protože je to celkem soukromá věc. Jestli potom bude chtít mluvit Karol, tak běžte za Karol, ale já nechci říkat něco, co bych říkat neměla, takže tak. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Byla bych moc ráda, kdybyste napsali váš vlastní názor na ty koníky. Mně se každopádně strašně líbí jejich oči, mají hrozně hezký oči. A všechna tady ty plamena jsou takový světlý a já možná asi spíš počkám, než přidají další barvy, než abych si koupila něco, co prostě pak nebudu chtít, ale jakož moc hezko jakoby nehraju, takže pro mě to bude hrozně jako krátká doba, než přidají další zbarvení, takže úplně nechci vyhazovat StarCoin, i když jich mám teď celkem dost, jelikož jsem jakoby nic moc nekupovala. Takže ale asi si počkáme si a třeba i N, co bude líbit koník, takže by mi mohla napsat nebo tak. Jo. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, doufám, že se vám líbí koníci, můžete mi napsat, říkám názor, čtu si to ráda, už nebudu zdržovat, já se tady s vámi rozloučím a zatím, čus! Whenever your heart is broken.